Máme tady Nardeuse, čau es chlape. Zdaré, zdaré. Jsme tady u tvýho pověstného poháru, který jsi rozbil v přímém přenose, co mi k tomu řekneš? Hele, byl jsem tak šťastný, že jsme vyhráli, že jsem se prostě neudržel, nevím no. Ukaž mi, kde to bylo poničený, jestli můžeš. Počkej, nešahy moc na to, to je hele, jsi taky, byl jsi v Turecku, že jo, hrál jsi za Bešiktáš. Tak co kebab? Kebab super. Jaký, kdybys mohl srovnat trošku, jako Turecko versus Česko, poměry a takhle, herní? Jako poměry, Turecko je pořád lepší než Česko, jo. V Česku se to vyvíjí zatím. A je to spíš tak, že tady se najdou dobří hráči, ale kdokoliv dobrý se tu najde, tak prostě odejde. Jo, odejde třeba do Turecka, odejde do Evropy. Je to takový. Jak dlouho jsi tam strávil? Cca takový rok a půl. A co ti to dalo nejvíc asi? Nejvíc mi to dalo to, že jsem přestal mít rád lolko, protože mě to tam hrozně nebavilo. Fakt jo? Hele, a když jsme byli ještě u toho porovnávání kebab a podobně, co holky mi pověs? Lepší Češky nebo jako Turkyně? Nechci být zlý jako na Turky, ale jako to nejde ani porovnávat. Tady v Česku tak 10x lepší. Fakt jo? Uh-huh. Je to dobrý s ním. Prosím tě, párek nebo kobliha? Kobliha. Dobrá odpověď. Realita nebo hra? Realita. Kdyby si mohl změnit cokoliv na světě, co by to bylo? Tyjo, snažil bych se, aby Bitcoin nebyl jenom na 6 000, ale aspoň 100 000, ať mám nějaký ty peníze. Fakt? Já jsem myslel, že aby ten pohár byl v celku. Hele. Jsem propásl příležitost, no. Díky moc, dragi. Díky.